Tohle video se pravděpodobně nebude líbit těm, kteří nemovitosti nakupují, ale vy, kteří prodáváte nebo nad prodejem uvažujete, byste měli zbystřit. Za poslední 2 měsíce se mi podařilo prodat 6 bytů a u 5 těchto bytů se mi podařilo navýšit cenu v průměru o 200 000 Kč. Je to důkaz, že moje propracovaná strategie prodeje opravdu funguje. S perfektní prezentací a propagací se skutečně strhne lavina a těch zájemců na každou nemovitost je minimálně 2x tolik. Největší chybou je prodat prvnímu zájemci, který přijde. Právě díky tomu vy nepotřebujete realitní makléře, ale potřebujete skutečného obchodníka, který ví, jak na vaši nemovitost prodá za maximum. A mohu vás ujistit, že po 7 letech praxe a více jak 200 prodaných nemovitostí dobře vím, jak na to. Zavolejte mi a zjistěte, jak mohu pomoci i vám.